Při vytváření výukových videí, různých screencastů a nebo snímků obrazovky je často nežádoucí, aby na těch snímcích nebo na těch videích byly ikony, které máte na ploše. Někdo tam těch ikon má hodně a mohlo by to působit přeplácaně rušivě, a někdo tam třeba má nějaké citlivé informace, které nechce, aby se na tom videu potom objevily. Ve Windows to jde udělat jednoduše, stačí někde na ploše kliknout pravým tlačítkem, v kontextové nabídce dát zobrazit a odškrtnu zobrazit ikony na ploše. Teď můžu nahrát dění na obrazovce, jak potřebuju, a když skončím, tak si ikony zase úplně stejným způsobem zobrazím zpátky. Je to velice jednoduché a myslím, že vám to mnohdy může hodně pomoci. Je to takový úklid plochy před nahráváním screencastu.